Janeckou z Giurato. Janeckou z Giurato, kromě toho, že přibudují, tak má heslo, jejich heslo je plně porozumění. Myslím si, co jste. Večer si budeme se zahávat přesvědčit. Takže přišel si jeden čistku. Tady je takový, Takový čerokres. A tady když tohle vystřídají opravdu o té pomalé práci střídne, protože další vystřídají, že už často budou, jako druhá vystřídá trailerouny, to znamená po odjetí 14 měsíců, téhle vystřídny se znamená vystřídny trailerouny, což je práce ve dvou obojích, a jedná se o oddělování tohoto zavírání do pomyslného dopravníku a samozřejmě následně sesednutí. Máme 4 oddělenou a teď to má Míše Janečkové a Čerkovi. Jeli opaštěrké zrovna na nějaký důležitý dělátko. Dokáno. Druhý čas bojoví. Můžeme tak nezavírá. Dobře zakupoval, ale musí se krát vrátí. Jsme říkali, že je do procesu dělů. A tak pochopilo to bohovodláko, kterou to vidí, ta noha se dá do toho vypovolat, že to nás už zapiluje. To má se do toho špatné. Ale že jsem akceptuju, že si to už jenom jedno tam bylo. Hlavně potom vysvětloval, že to já jsem se na teď připravil. Samozřejmě krátkou Určitě někdo diváčí policie se zecká a další to ještě půlkové a dobře to ví. ano. Takže bohužel, když už konec, to tam byl, protože časově neví.